Dopoledne 16. ledna 1969 napsal 20-letý student Filozofické fakulty Jan Palach 4 dopisy. Dva přátelům, třetí svazu spisovatelů, čtvrtý přinesl na Václavské náměstí v Aktovce. Jménem skupiny lidí v něm žádal zrušení cenzury a zákaz šíření okupačních zpráv. Podepsal se jako Pochodeň číslo 1. Městská správa veřejné bezpečnosti v Praze sděluje, že dnes kolem 15. hodiny se na Václavském náměstí těžce popálil 21-letý J.P., student Filozofické fakulty. Polil se dosud neznámou hořlavinou, zapálil na sobě oděv a přivodil si těžké popáleniny. Zdravotní stav studenta Jana Palacha zůstává i nadále velice vážný. Podle informací doktora Radko Vrabce z oddělení pro léčbu popálenin na klinice plastické chirurgie v Praze jsou jeho zranění v zásadě těžko slučitelná se životem. Přes veškerou poskytnutou péči a obětavé úsilí lékařů i ostatního ošetřujícího personálu, pacientův organismus nevydržel zatížení, jaké představovalo těžké popálení plamenem hlubokého třetího stupně, postihující více než 85% celkového povrchu těla. Student Jan Palach skonal klidně.